Ahoj Sigmáci, jmenuji se Filip Zorván, přicházím sem z Karviné a jsem moc rád, že jsem dostal tu šanci hrát za Sigma Olomouc. V průběhu reprezentační pauzy, která byla v březnu, jsem se dozvěděl o nějakém zájmu. Pak jsem si musel vyřešit nějaké svoje věci a doladil se to po sezóně, za což jsem moc rád a jsem rád, že budu hrát i za Olomouc. Ne, vůbec to nebylo žádné jako těžké rozhodování. Hnedka, jak jsem se dozvěděl o tom zájmu, tak jsem věděl, že sem budu chtít přestoupit a když se třeba otvírá nějaké možnosti, tak já už jsem nad ničím jim nepřemýšlel a byl jsem přesvědčen, že tohle je ten správný krok. Chtěl bych hrát, co nejvíc nahoře to půjde. Vyhrát titul je asi těžký v téhle době, ale umístit se co nejvejš a třeba navázat na Slovácko a zkusit vyhrát v poháru. Jsem odchovanec Nového Města nad Metují, odkud jsem přestoupil vlastně brzo do Hradce Králové, kde jsem působil vlastně asi 16 let. Měl jsem tam nějaké hostování, ale pak další kmenový hráč jsem byl v Příbrami, kde jsem byl vlastně rok a půl, což bylo docela dobrá zkušenost po všech stránkách, i ty životní. Odkud jsem dostal šanci se dostat do Karviné, která byla v těžké situaci a bohužel jsme to tam nezachránili, ale myslím si, že se mi tam docela povedlo a teďka jsem dostal šanci hrát tady a jsem za to fakt moc rád.